Czy wrócimy? Ja mogę jeszcze, to może nie wyjawię, jak miałeś te przypomnienie, jak to jest prawnie, pan Cikan wspomniał, tak, przy hlasování o přijetí programu, tak si vznesl protinávrh jakoby k prvnímu bodu, který byl jako doplnění, který se potom změnil na rozšířený další bod, o kterém jsme hlasovali samostatně, ale ten protinávrh vlastně tady byl, o kterém jsme nehlasovali, ten původní. Takže vrátíme se k bodu 2, přijetí dotací. Myslím, že referuje na vlastnou referenci, to jsou dotace. Konstatují, že město obdrželo následující dotace. Byly to dotace na volby do zastupitelstva ve výši 74 855 Kč českých. Dále je to dotace od SFŽP pro operační program životní prostředí prioritní osa 4 s kvalitněním nakládání z odpady ve výši 192 613 Kč českých. A dotace od krajského úřadu pro SDH Lipčice ve výši 17 328 Kč českých. My jsme toto projednali 27. v usnesení 27.2014 a doporučili jsme zastupitelstvu přijmout diskuze. Protože to bylo opomenuto. Usnesení teda k tomuto bodu číslo 2 by znělo, zastupitelstvo města souhlasí s přijetím následujících dotací. Dotace na volby do zastupitelstva obce ve výši 74 855 Kč českých. Dotace od SFŽP operační program ŽP prioritní osa 4 s kvalitou nakládání z odpady ve výši 192 613 Kč českých. A dotace od krajského úřadu pro SDH Lipčice ve výši 17 328 Kč českých. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu usnesení? 15. Kdo je proti? Zdržel se.